Dobrý večer, je 15. června 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 72, 66, 41, 43, 37, 8, 1, 25, 70, 69, 19, 63, 11, 20, 58, 44, 48, 3 a číslo 68. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 998 143. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, nezbývá než zkusit to zase zítra, protože ve hře Šťastných 10 můžete každý den vyhrát až 100 milionů korun. Na viděnou.